Dámy a pánové, máme za sebou 18. kolo Strabag Rail Extraligy, ve kterém lovci zavítali na půdu KH Kopřivnice. A vy si nyní pojďte poslechnout, co na dnešní zápas říkali naši hráči a trenér Milan Berka. Vítám u mikrofonu trenéra Milana Berku. Milane, jak bys si zhodnotil dnešní utkání? Tak samozřejmě pozitivně, protože jsme byli o ten gol šťastnější, ale myslím si, že tou bojovností a to, jak jsme se jeden pro druhého na tom hřišti obětovali, protože to bylo velice tvrdý utkání, jsme si to vítězství o ten chlup zasloužili. Bylo to naprosto vyrovnaný, jak jsme to očekávali. Začalo to tvrdě od podlahy hned z první minuty, tak s tím jsme počítali taky. Chvilku jsme se s ním srovnávali, ale výborně jsme hráli ve obraně, bojovně, samozřejmě nějaký goly tam padly, ale bohužel zase po našich technických chybách jednoduchých, které jsme udělali asi 13. Ale je to k takovému zápasu patří, důležitý je ten výsledek na konci a tam jsme zvládli tu přesilovku a zvítězili jsme a posledním tak jsme obránili, takže to je super a já bych to hodnotil velice kladně samozřejmě. Myslíš, že právě ta přesilovka na konci zápasu byla klíčová? No samozřejmě, protože to byl náš poslední útok, ten jsme zakončili a aspoň jsme měli jistý ten bod, protože zbývalo 5 sekund do konce a občas se přihodí věci, které člověk samozřejmě nechce, takže dopadlo to tak, jak mělo a škoda za stavu, když jsme vedli o dva góly asi v 52. minutě, tak tam jsme mohli jít na 3, měli jsme zase 100% malinkou příležitost a místo toho, aby jsme vedli o 3, jsme v zápětí prohrávali o gól. Jo, takže tam to trošku zamrzlo, ale teď už je to jedno. Teď si užijeme cestu domů a budeme se od pondělí připravovat na frýdek. Tak díky moc a šťastnou cestu. Děkujeme. U mikrofonu jako druhého respondenta vítám Míšu Konárika. Míšo, dlouho jsme tě neviděli v sestavě, co s tebou bylo? No, já jsem si při poháru o třetí místo s Novým Veselým udělal něco s loktem, tak jsem hned další den šel radši do nemocnice. Co s tím mám? Měl jsem nejdřív úpon, jakoby přetížený. No a nakonec za týden z toho vzniklo zánět tenisáku, takže jsem musel tak 4 až 5 týdnů být mimo a teď jsem se vrátil, no, až z Kopřivnicí. Zmínil jsi to, že jsi se dnes vrátil do sestavy. Jak těžké bylo dneska nastoupit po těch 4-5 týdnech zpět do zápasu? Je to určitě těžký. Ztratil jsem trošičku fyzickou kondici za ten měsíc a jsem rád, že to dobře dopadlo, že jsme hlavně vyhráli a že vezeme 2 body z Kopřivnice a to je velmi důležité. Dobře, díky moc a ať se daří. Díky, taky. Vítám u mikrofonu Lukáše Hrdličku. Lukáši, moc fanoušků tě možná nebude znát. Hrál si vlastně za náš B tým. Jak se vůbec stalo, že jsi se dostal do Ačka? Tak v první řadě já jsem byl 2 roky zraněný. Měl jsem prasklý kloub, tak mě ho sešroubovali a pak jsem půl roku hrál za Bčko. No, snažil jsem se co nejvíc trénovat a pak vlastně skončil v Lousicích pivot, tak jsem se chopil příležitosti a jsem tady, no. Chopil ses si opravdu dobře, protože v posledních zápasech dáváš několik branek, využíváš hlavně pozice v útoku na pivotu, ale občas i bráníš. Myslíš, že se nějak změnila hra od té doby, co jsi přišel na pivota? No, nevím, jestli se změnila hra, ale určitě kluci se snaží mě tam nějak jakoby dostat do té hry. Já se tam umím vytvořit docela dobrou pozici, takže myslím si, že kluci na mě se snaží i hrát víc, než se dřív hrálo s pivotama tady v Lousicích. Takže tak, no. Díky moc, ať se daří. Jo, děkuju. Ahoj. Dámy a pánové, máme za sebou 18. kolo Strabag Rail Extraligy, ve kterém lovci zde na půdě Kopřivnice vyhráli o 1 branku 29-28. Děkujeme za vaši ohromnou podporu od vás domova. Nyní už ale lovci musí myslet na další zápas, který se hraje za týden 10. března od 7:30 večer na půdě Frýdku Místku. A poté o další týden později, 17. března, odehrají v domácím prostředí zápas proti Jičínu. Věříme, že nás přijdete podpořit.